Aktivní nouzové brzdění vás upozorní na hrozící čelní střed a vybídne vás k brzdění prostřednictvím vizuálních a zvukových varování na přístrojové desce a na projekčním hand-up displeji, v závislosti na vozidle. Pokud nezbrzdíte dostatečně silně, spustí se automatické nouzové brzdění, aby ke střetu nedošlo nebo se minimalizovaly jeho následky. Systém je možné deaktivovat prostřednictvím multifunkčního displeje. Při opětovém nastartování motoru se automaticky znovu aktivuje.